zabili jsme pašíka, zabili a budou jitrnice, zabili jsme pašíka, zabili a budou jelita, bude taky prý, chudák mohl ještě žít, a pro blbý jitrnice dostal ránu do palice. Takhle to je. Tak, tady nám to pěkně bubla. Tady se samozřejmě zašívaj. Tady já jdi, jo, víš si, kurva, dělej, já nebudu ty starou hodinu dofičit. Fotil jsem ho dofotil? Natačím. Jo, natačíš, kurva, a to já ti jebu. Martina nesmí vidět. No dík, vole. Tak. Jiřina. Zašívaj ho, kurva. Dej, Jirko, už tu šestou. Šestou, no. Čus. Čau. Oh, čau. Čau. No jaký chutná? Chutná. Já natočím, až to kopne, že pak to vypnu. Takže už to finišujem. Tak, pak jenom to pěkně míchá. Pojď, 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 tam nezůstává, jim možná, že to bude praska. Za pasečky. Tak si dají. Bože, to se jde na videu. Tak, Jarda tady připravuje. Tady z toho lezou krásné klobásky. Prasečí zord! Prase umí karate, vepřový si nedáte. Tady bude tlačenka, který se vždycky připravuje. Tak to naplníme do ponožek. Ty z ponožek je nejlepší. Televizi vysílají jen planetu prázdnou.